Já s tímto volem už stočit nebudu. Teď tenhle čurák, komerčák není schopný absolutně nic čapnout. Nějaká to už neštýmuje v tom týmu, no. Konec školy a tak podobně. Kameraman odchází, už se nikdy neuvidí. Aha, jo. Tak se to muselo lámat pokud. Jsme si dali pohromadý, že jo? Je záj. Jo. Paraplávku, dost někdo ten dešník, prosím tě? Jak si bere? Kurva, ono to představení náš více, ice, dále, více, ice na to vyvíjí liba, který tam chybí jakářský paru. To by bylo všech vracajtů a doufejte, že ti tady tu rybu. Ty vole, tak tam chuprut normálně byl půlkou v dírce, že ty vole? To po břiku zajel. Já nebudu pičovat.